Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z aprílu. A dneska to bude, teda teďka vlastně, to bude večer, protože tam, co jsme hráli, nebyla zase tak horodová hra, nebo aspoň tam, kde jsme se dostali, nebo Gone Home teda, tam, kam jsme se zatím dostali, to vůbec nebylo hororový, teda jestli to měla být hororovka, tak jsme to nehráli nějak večer, hráli jsme to právě někdy strašně brzo, někdy tak v 11. Jo. A dámy a pánové, teďka je 8:30 večer a jdem hrát hru jménem One Late Night a ta vím, že je strašidelná, protože jsem se to musel zjistit, aby jsme měli něco, co pořádně strašidelného. No a jdeme nasržet nahoru. A já zase u toho ani nevydržím ani vteřinu, ne? OK. Jdem na to. Nebo ne? OK, jdem na to. OK. OK. How to play? Interact. Levý to. Oh. Levý to. Prostě tlačítko na myši. Skip message. Space. Leave chair. Space. Quit. Escape. Short sprint. Shift. Hiding. Stand close to desk or curtain. Takže když u nějaký desky jakoby jsme, nebo u prostě toho stolu prostě, tak se levým tlačítkem můžeme schovat a mezerníkem pak prostě vylazem. OK. F1. Dáme pryč. OK. A F1 z... Jo. Takže... Oh. OK. Oh, co to bylo? Jo takhle. Můžu se točit. To je vždycky, co jsem chtěl ve hře. Nebo samozřejmě v reálu můžu, protože mám kolečkovou židli, ale... Já tady můžu rychlejš a na místě. Nejíbe se to zastav moc. Co to je za zvuky? Slyšíte to taky? Jo, já mám s vámi s tím mikrofon. To je toto, že? Hele. OK. Já se zpátky. Telefon, nic, OK. A počí... Oh. Sorry. Prčic. Kdo jsme? Echelon. Jo!
takhle. Echalon. Ne, echelon. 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 Proč? Víte, kdy to je? Ok, kašlem na to. Ne, počkej. U jakože... Je to U a P, jakože password a us, ok. Takže mi. Ok. A... Password. Echelon. Jo? Dal to? Sem? Hel... hello. Já vím, že tu zatím nikdo není, jo. Ach, jo, command. já nevím. Dobro, čec. tak nic. tak. Tak. ok. pokus byl. ok, jdeme pryč. Už nebudu... Otevři to. Už nechceš otevřít? Ok, berem to jako, že to je zamčený. ok, tady prostě teď. Robertova office. Prostě Robertova kancelář. No, a mě to nezajímá. Halo? Mě to nezajímá. Tam byl nějaký skip message, jo, tady, jakým to bylo? Skip messages, no jasně, space. Jo. I would have... Jo, blablabla. Prostě... Robertová kancelář. Co to je? OK. Ok, shiftem teda běháme. Hide. To bylo prav... Ne? To bylo levem. Jo, levem, jo, jo. A zpět jsem teďka vylezl, ne? Jo. ok. WordPress. Wi-Fi unity. To je pěkný stín. OK. Jo, namčený? Jo, je. Ale nic se tu... Oh. Jsem nechtěl. Oh, tady hele, skřínky. nic. Asi, ne, něco, ale to nejde nic s ním. S tím teda. Zavři to, prosím tě. Já si tady to. Tady ten šuplík. Tady ten šuplás. Tak nic. Bude to ještě? no, ok, tak nic. Co to bylo? Windows XX, ne XZ. Profesionál. Hej, místo toho stát tam něco bude jinýho, ne? Já to nemůžu přečíst. Ty vole. Já vám to asi tady přiblížím, u toho. A při na druhé straně, tak to něco je.
A já to asi přiblížím, pokud si vzpomenu, tak on to je přiblížen na to dole. OK. Datalines. Canon. What? Já myslím, že to bude z druhé strany. Co? I've done some research. The records. Mother site. Rekordy jdou na zpátek. Na mojí matky strany. Stranu, co? She was my great grandmother. To je jakože pra babička. I don't know. Já nevím, co ona wants, nevím. Ale vím, že ona vykonala nebo udělala opravdu špatný prostě nějaký věci v životě. Pamatuj light, světlo je weakness. To je weakness, už jsem někde slyšel, nevím, co to je, ale nebo zapomněl jsem to. Víkne, jsem si to vygooglit.